tak začali jsme vůbec dobře. Pro první třetině jsme měli asi 3 střely na bránu, což je strašný. No a něco jsme si k tomu řekli a naštěstí se to zvedlo a dokázali jsme vyhrát celý zápas. PSG. Jo, tak to tempo bylo fakt vysoký, jako říkám, měli spoustu šancí, jako ta hra byla ve vysokém tempu, ale říkám, jako všichni jsme to výborně zvládli, na ten zápas jsme se připravili. Já musím poděkovat strašně chlapům, protože skákali do střel, blokovali a fakt mi hodně pomohli, takže moc jim děkuju a jsem šťastný, že jsme 3 body urvali. Tak já jsem vytáhl puk zpoza brány a snažil jsem se to rychle zasunout. Viděl jsem, že ten golman tam nebyl úplně rychle, ale tím nožem vlastně ten puk přitiskl na tu tyčku a viděl jsem, že když do toho pořádně pichnu, že by to tam mohlo propadnout. Takže naštěstí se to povedlo a i samozřejmě takový gol, nebo z takového golu mám úplně stejnou radost, jak z ostatních. Tak sedla, no já jsem spíš zavřel oči a chtěl jsem nějak prostřelit ty hráče přede mnou. Viděl jsem, že máme hráče před bránou, tak jsem to tam chtěl nějak dostat a dopadlo to tak, že to skončilo bráně. No. Jo, tak Plzeň je nebezpečná v těch přesilovkách, takže myslím, že z první přesilovky hnedka dali gól, takže bylo vidět, že to umí, ale pak jsme zbytek už zvládli a fakt jsme to jako ubojovali i ty oslabení, takže fakt paráda a jsme nadšení. Chtěli jsme určitě vyhrát dneska. Těch proher bylo už teďka za poslední dobu moc a hlavně takových o gól, takže to nikdy na sebevědomí nepřidá tomu týmu. Teďka máme 5 dní volno po vítězném zápase, takže jsme určitě rádi, že jsme to zakončili vítězně, ale na druhou stranu ta pauza není zase tak dlouhá. Dá se říct, že teďka 2 dny spočneme a v pondělí zase hrajeme. Takže musíme hlavně teďka dobře zregenerovat, protože ty síly nám ubývaly. To si myslím, že šlo i vidět a bude to hodně důležité teďka po těch Vánocích. Hrajeme férovou hru PSG.